Čau, já jsem Nikol a vítám vás u dalšího videa. Tohleto video bude, jak jsem říkala v předešlém videu, o mé operaci, což už jsem postoupila, konečně. Jak všichni můžete vidět, jo, tak asi, počkejte, tak. Takže už je to za mnou a teď vám vlastně řeknu, že je 8.2., to je únor, neděle. Natáčím to tak pozdě, protože předtím to tak strašně bolelo, že jsem normálně myslela, že tady umřu, protože ono to bylo takový jako zajímavá bolest, to se dozvíte, co vám teď řeknu. Takže, ten minulý čtvrtek, nebo tento čtvrtek? Minulý čtvrtek, tento čtvrtek, tak jsem byla na operaci, což vlastně my jsme v úterý, toto úterý jsme vlastně byli jakoby na vyšetření. Tam podívala, jakože podívala, a teď jakože říká, jo, tak to bude hned na operaci. Tak se podívala do toho, jako denníčka, co to je, tam to tak jako prohlížel a prej. No, tak jako, tak to asi, tak jestli to budete chtít, tak buď ve čtvrtek, a nebo jakože to, a tak jako prej. Jakože já jsem se podívala z toho okna, tak jenom jsem kroutila, jo. A pak jenom jde ven a mamka ti říká, víš, že to už bude ve čtvrtek, a já tam nejdu. No, strach, katastrofa. Že jo, čtvrtek byl za dva dny, no, bylo vlastně, měli jsme to objednaný na 7 hodinu večer. Dojeli jsme tam a jakože prostě došla tam, já tam prostě nejdu. A mamka říká, ježiš, nemusíš se bát, už jsme tady, to zvládneš. Že jo, paní sestřička pro mě došla. Já tam nejdu třeba nápry, já tam nejdu trochu a jako trochu jsem se strašně bála, ale teďka jakože jsem nadošla. A ten doktor je fakt jako příjemný, takže jako v pohodě jsem se tak zase nebála, jo, ale jako měli jste vidět ty moje nervy. já to nepřežiju, jo, je prostě vynervovaná. A jako prostě jsem se bála, byl to takový pocit, protože já jsem šla poprvé jakoby na operaci, já jsem nic takovýho nepotřebovala. A takže asi takhle. A teď jakože já tam dojdu, jdu teda jakoby dovnitř na ten operační sár, tam se jakoby vysočí do spodního prádla, dávám jim něco před sebe, nějaký modrý, jako jestli to třeba někdo znáte. A teďka no, tak pan doktor si jakože se si lehla na to lehátko. A pan doktor tam ty umýval ty ruce, nevím, že má fuj. A teďka, já jsem takhle ležela a já jsem se normálně bála. Já jsem se normálně bála, že už prostě to začne. A on se v klidu jakože chystal, pak ty světla zapínal a prostě všechno možný. A pak jakože jenom se ozvalo. Až budeš připravená, tak řekni. A já prej. No dobrý, tak můžem, no. Tak jakože jsem si jakože lehla v klidu, v pohodičce. Tady mě jako, tak jsem si prvně šlo pravý ucho, tak jsem si ladla jakoby takhle na levý. Dal mě přes jakoby nějaký fášek, abych vlastně neviděla na nic. A teďka, nejhorší bylo to, že ona, já jsem byla tam vytřepaná, furt jsem se tam takhle, tak mě strčila sestřička do ruky nějaký, nevím, co to bylo, něco takový, jak Houbička, a prostě jsem takhle úplně mačkala. Jako, řeknu vám, nejhorší z toho bylo ta injekce do těch uší. Do toho ucha. To byla asi taková malá, já nevím, jestli to bylo, já jsem to neviděla, protože jakože nejhorší bylo to, tak mě to opíchal, jako všechno ze všech stran, jako injekcí. A pak jakože já jsem ležela, prostě jsem měla strach, bála jsem se, nevěděla, co se děje. A vlastně, jak máte všichni na uchu tu, máte to ucho a tu křupku, tak on vlastně jakoby se tam nařízl. Pak to jakoby otevřel, teda jako říkala mi to takhle sestřička, že se tak děje, takže nevím, co mě tam dělali. Až to sundám, tak pak natočím ještě jedno video a uvidíte výsledek. Takže asi takhle, vlastně, takže mě to vlastně jakoby tu křupku, jakoby tam, ty křupky, jakoby, jak máte tu křupku, tak tam nařízl. Pak to jenom jakoby rozdělal a tu křupku jakoby ostříhal, jakoby jak se třeba stříháte nehty. Tak jako ti, co mají dělouhy nechty, já musím stříhat prst, protože na rukách nechty moc nemám. Vlastně to ostříhal tu křupku a vlastně jakoby tu křupku ostříhal, jakoby, já nevím, jak on to stříhá, jo. A pak to vlastně jakoby zašil, ale nejhorší bylo to, že by furt mě tekla krev, tak tam to něco to.
A vlastně, jak máte to ucho a takhle na vrchu, jakoby tady takhle, tohle, tak tam mám si mám dávnou takovou jakoby molekulu, co mě vlastně vytváruje to ucho. Pak mě to zašil a pak jsem se otočila úplně na pravou stranu a vlastně to levý ucho to mě tak krvácelo, že prostě to tam strašně moc té krve odsával, takže to jakoby trvalo díl. Takže jako bolí to strašně, jo. Ze začátku, jak jsem třeba dojela ve čtvrtek dom, to byl večer, kolem 10. hodiny. Já jsem normálně úplně, mě to bolelo, já jsem myslela, že normálně se z toho potentuju. Jo, možná všichni vidíte, že mám toho nateklý, jo, mám to nateklý, protože mám nateklý uši a nateklo mi je u toho, takže trochu to vypadá blbě, proto mám tohle, aby to nešlo poznat. Ale je to, mám to nateklý, jde to poznat, a i krk mám nateklý, takže blbě se mě kouše. Políka. A tak co zase padá do trop, jak říká moje mamka. Pořád. Však nejhorší prej. Pan doktor jakože skočil jsme po té operaci, já jsem šla za mamku a on říká, počítejte s tím, že vaše dcera bude chodit po baráku večera, že jí to bude strašně bolet. Já jsem došla jenom jednou, rozdala mě mamka prášek a spala jsem dál, takže děkuji milému panu doktorovi, že z toho dělal takový velký drama. Ale nebolelo to tak, až na to, že furt, jako, furt jsem si stěžovala na bolesti. Normálně mi začaly bolet tady zuby, potom nevím proč. No, chci vám říct ještě dál, že včera jsme normálně jeli na převaz, protože mi tam pořád něco tlačilo. Ty vole, co mi to tlačí, furt mě něco vadilo. Tak jsme jeli jakože na převaz. Abys viděl a prostě, jakože on mi nám řekl, že to. A jakoby... prostě to strašně bolelo a furt je tam něco tlačilo a jakože to. A jinak jakože v pohodě budu doma, to zase až do příštího úterka. To pojedu na převaz, pak mě dá vlastně tu čelenku. A jak mě dá tu čelenku, což bude to úterý a možná ještě tak budu doma, což nevím, jestli budu doma, ale možná budu doma. Tak bych jen natočila video, abyste viděli vlastně výsledek, jak by víte, že jste vlastně viděli předtím uši a teď uši. No prostě jakoby měla bych to, měla jsem ty osty takhle, jakoby odstávy jsem měla, takže teď to uvidíte. Teď uvidíte jakoby za chvíli něco jiného. Možná do toho videa buď tady, tam nic nebude, ale to příští video bude. Tady obrázek s těma ušima, jako by s těma odzátýma a tady budete mít komplet uši normální. Takže tohle video, snad se vám to líbilo, komu jo, tak dejte palec nahoru, komu ne, tak palec dolů. A kdybyste se chtěli na něco zeptat, pište mi to buď na Facebook, anebo jakoby dolů pod video do komentářů. A s vama se loučí Niko.